Vítám vás všechny, kteří jste tady s námi v sále, vítám i vás, kteří jste s námi online. A jak už jsme slyšeli, máme třetí adventní neděli, což je nádherný čas, kdy připravujeme naše srdce a připomínáme si příchod Pána Ježíše Krista. Ale prvotní církev tenhle čas věnovala trochu jinak, měla jiné zaměření, a to tak, že očekávali druhý příchod Pána. Bylo to pro ně něco skutečně žhavého. A já navrhuji ještě třetí přístup, není to třetí příchod, ale je to možná třetí přístup, který nevylučuje ty dva první, a to je to, že bychom měli nebo že můžeme mít blízký vztah s Ježíšem právě teď. Nejenom o Vánocích, nejenom o Velikonocích, nejenom o těch nejhlavnějších křesťanských svátcích, ale můžeme prožívat jeho přítomnost každý den. A to je něco úžasného, o čem křesťanství je, to o vztahu s Bohem a o vztahu s lidmi. Tenhle měsíc pokračujeme v sérii, kterou jsme začali na konferenci, kterou jsme nazvali Dotek z nebe. A hlavní téma celé té série je o tom, že my nemusíme čekat na to, až se nás Bůh dotkne svojí milostí, a on to tak dělá, ale Bůh nás dokonce volá, že se můžeme my sami dotknout vírou jeho a můžeme prožít jeho dotek. Sám nás k tomu vyzývá, říká, aby jsme my udělali ten první krok, říká, přibližte se ke mně a potom já se přiblížím k vám. Takže je to povzbuzení, dokonce Bůh sám chce být s námi, ale říká, že ten krok první máme udělat k němu my, protože on už všechno pro to, aby jsme s ním mohli mít vztah, udělal, dal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, Ježíše Krista. A my samozřejmě, aby nedošlo k nějakému nedorozumění, my nejsme ti, kteří můžeme způsobit nějaký boží dotek ve svém životě, je to 100% boží práce, 100% práce Ducha Svatého, ale když my děláme ty správné kroky, když máme ty správné postoje a reagujeme pozitivně na tu boží výzvu, tak tehdy dáváme Duchu Svatému, otvíráme mu dveře a dáváme mu mnohem víc možností pro to, aby mohl pracovat v našem životě, aby se nás mohl dotýkat. Minule jsme si ukázali na příběhu Jákoba, který tak miloval Ráchel, že nemáme předstírat něco, co nemáme v našem životě, a nemáme se uspokojit jenom s Leou, která reprezentuje náboženství v našem životě, ale máme usilovat o Ráchel, máme usilovat o to nejlepší, co Bůh pro nás má, a to je ten blízký vztah s Bohem. To je ta vášnivá láska, kterou můžeme mít s ním a kterou Bůh chce, aby jsme měli s ním. Dneska se posuneme dál a chci dnes vzít jiné biblické postavy a chci mluvit o Eliášovi a o Elišovi. A na příběhu Eliáše a Eliši si ukážeme, jak je důležité nejenom umět dávat a sloužit Bohu, ale jak je důležité přijímat od Boha sami pro sebe, protože nemůžeme dát nic víc, než to, co sami máme. Takže dnes chci mluvit k vám všem. Většina z vás zahrnujete do té kategorie, většina v tyhle církvi jsou lidé, kteří jsou zapojeni do služby. Máme kolem 170 služebníků, možná i víc, protože většina lidí jsou skromní a ani se nehlásí k tomu, co vlastně dělají pro Pána. Takže budu mluvit ke každému z vás, kteří sloužíte a kteří dáváte. A víte, je to nádherné a my jsme často povzbuzovaní k tomu, aby jsme byli experti v tom, jak dávat, jak sloužit, jak být efektivní ve službě druhým lidem, ale na prvním místě bychom měli být experti v tom, jak přijímat. A myslím si, že to je pro nás někdy tak samozřejmé, že na to úplně zapomínáme a opomíjíme tuhle tu věc a přeskočíme ji a snažíme se být experti v tom druhém, ale dneska se chci věnovat v tom, co je skutečně nejdůležitější, a chci mluvit o tom, jakým způsobem máme přijímat. V čem je obrovské nebezpečí, když objevíme dary, které Bůh nám dá, a začneme
těmi dary sloužit druhým lidem a začneme vidět, jak to funguje, začneme vidět, jak to přináší ovoce, tak jsme z toho nadšení a najednou v tom začneme vidět ten svůj život, najednou v tom vidíme, jak si nás Bůh může používat. A to je něco úžasného. Nevím, jak ve vašem životě, ale v mém životě to byla revoluce. Z člověka, který neměl naději, který prostě směřoval prostě úplně do zatracení, nevěděl jsem, co bude s mým životem. Bůh mě zachránil a nejenom to, najednou jsem viděl, že mě povolává, najednou jsem viděl, že mi dává nějaké dary a když jsem je začal používat, tak jsem viděl, že druzí lidé jsou požehnáni, že to není kvůli mně, ale kvůli těm darům, které Bůh mi dává. A tady existuje jedno nebezpečí, že když začneme takhle sloužit a dávat, tak začneme to milovat a je v tom jedno nebezpečí, že přestaneme myslet na sebe a myslíme víc na ty druhé lidi. A dokonce jsme v církvi k tomu povzbuzovaní, dokonce Bůh nás povzbuzuje k tomu, aby jsme přemýšleli víc o druhých než o sobě. A na jednu stranu je to pravda, ale na druhou stranu my nikdy nemůžeme dát víc než to, co sami máme. A pak se může stát, že všechno, co děláme, ať je to čtení Bible, studium, modlitba, cokoliv, tak vlastně děláme proto, aby jsme dávali druhým, ne aby jsme přijímali primárně sami pro sebe. Takže když čteš Bibli, modlíš se a děláš to vlastně jenom proto, že s tím, že přemýšlíš na ty lidi, kterým sloužíš, tak vlastně nejíš sám, ale jenom vaříš. Vaříš a připravuješ jídlo pro ostatní. A takže je tady nebezpečí, že ta služba vyroste, protože Bůh začne používat ty dary, ale ta služba může přerůst nás a může nás začít zabíjet, může nás začít vysilovat způsobem, který není dobrý. Takže my se máme stát nejprve experti v tom, jak přijímat, ne experti v tom, jak dávat. A tohle byl přesně problém Eliáše. Eliáš byl velký boží muž, který pro Boha dělal obrovské věci a podíváme se na to, ale dostal se do tohohle problému. Jeho služba začala přerůstat jeho samotného a potřeboval od Boha pomoc. A tohle je dobrá zpráva, proto kážu tohle kázání, dobrá zpráva pro každého z nás, kteří sloužíme, kteří dáváme je, že Bůh má pro tebe pomoc. Že tě chce naučit, jakým způsobem přijímat a že ti posílá pomoc. Pojďme se podívat společně do 1. královské, do 19. kapitoly a přečteme si už ten výsledek toho, jak Bůh jedná s Eliášem a pak se podíváme zpátky trošku a já vám převyprávím celý ten kontext. Většina asi znáte ten příběh, ale stejně se do něj podíváme. Takže od 18. verše do 21. v 19. kapitole první královské. Bůh tady mluví k Eliášovi a říká, ponechal jsem si ale v Izraeli 7 000 mužů, všechny, kdo neklekali před Bálem a nelíbali ho. Eliáš tedy odešel, nalezl Elíšu, syna Šafarova, jak oře z 12 páry dobytka. 11 párů bylo před ním a on byl u 12. Když ho Eliáš míjel, přehodil přes něj svůj plášť. Elíša tam nechal dobytek a běžel za Eliášem. Jenom políbím otce a matku, volal za ním, a hned půjdu za tebou. Elíša se obrátil, vzal volské spřežení, porazil je, uvařil jejich maso na dříví z pluhu a dal je jíst svým lidem. Potom vstal a následoval Eliáše jako jeho služebník. Tohle je nádherné vyústění toho příběhu a možná je to trochu vytrženo z kontextu, takže se musíme vrátit trochu dál, nemáme čas číst celý 2 kapitoly, ale já převyprávím ten příběh pro vás, kteří ho možná neznáte. V té době v Izraeli byla duchovně velice špatná situace, Izrael odcházel od Hospodina, přestali mu sloužit a lidé začali sloužit cizím bohům. Ti bohové se nazývali Bálové a byli to jeho proroci, byli to jeho služebníci a kněží. A Eliáš, vypadalo to, že je jedním z mála služebníků, který skutečně slouží Bohu. A
dostal takový nápad, nebo Bůh ho přivedl do takové situace, že svolal všechny ty Bálovy proroky a ty kněží a říká, hele, tak teď se ukáže, kdo je skutečně Bůh. A udělal takovou, jak to mám říct, takovou konfrontaci vlastně a říká, tady postavíme oltář, takže udělali společně oltář, vykopali velkou díru, do ní nalili vodu, postavili oltář z kamení, na něho dali dřevo a na něho dali obětní zvíře, tak jak se to dělalo. A teď Eliáš jim říká, hele, tak teď vy budete volat ke svému Bohu a jestli Bůh přijme tuhle oběť, tak to znamená, že je skutečným a pravým Bohem. Pak budu volat k Bohu já a jestli můj Bůh přijme tuhle oběť, tak je skutečným Bohem prostě pro tenhle národ a obecně. A možná znáte ten příběh a Eliáš volá, oni nejdřív volali, že jo, ti Bálovi proroci a nešlo jim to, Eliáš se jim dokonce ještě vysmívá, haha, není náhodou váš Bůh na záchodě, skutečně to takhle říká, on prostě musel někde odejít nebo má něco jiného na práci, haha, vysmívá se jim. A pak se modlí jednu modlitbu a říká, Bože, Hospodine, jestli jsi Bohem Izraele, přijmi tuhle oběť. A najednou přichází z nebe, ne, on tam neškrtal sýrkama, nezapaloval to, ale z nebe přichází oheň, který pojme celou tu oběť, je to obrovský zázrak, a najednou je všem jasné a viditelné, že skutečným Bohem je Bůh Izraele, Hospodin. A Eliáš pobije všechny ty proroky a ten příběh ale nekončí. Eliáš na hoře Karmel prožívá obrovské duchovní vítězství a pobije asi přes 400 chlapů a pak slyší, jak mu někdo říká, že se naštvala jedna žena, která se jmenovala Jezábel a vzkázala mu, tohle ti nedaruju. Přichází odpověď, přichází reakce. A on dostává zprávu, že Jezábel se ho chystá zabít. Takže utíká, 3 dny, po 3 dnech se zastaví a je pod nějakým stromem a modlí se. A říká, Bože, prosím tě, vem můj život. Chci zemřít. Vem mě odsaď. A Bůh mu pomáhá, krmí ho, on usíná, získává nějakou sílu, dostává vodu, pití, nějaké jídlo, krkavci mu nosí hamburgery, nebo jak to bylo, přesně nevíme. A v té síle běží dalších 40 dní a 40 nocí, ale to, z čeho Bůh ho dostal, tak do toho znovu upadá. A padá do jeskyně a tam se modlí stejnou modlitbu a říká, Bože, prostě už jsem tady sám, prostě nic nemá smysl a neustále upadává do toho, až nakonec Bůh přichází a vysvobozuje ho z téhle situace. A k tomu se dostaneme, ale potřebujeme se podívat na celý tenhle příběh, a co za ním můžeme vidět. Většinou slyšíme, co dělat, když padneme. A jsme povzbuzováni k tomu, když padneme, jak se máme zvednout a jak jít dál, ale stejné nebezpečí existuje, i když jsme úspěšní. I za úspěchem stojí nebezpečí, s kterým se potřebujeme umět vyrovnat v našem životě. Když něčeho dosáhneme, tak jako toho dosáhl Eliáš, a potřebujeme rozumět tomu, že i úspěchy sebou nesou nějaká nebezpečí. A většinou nás všichni učili k tomu, jakým způsobem pozvednout, když spadneme, ale nikdo nás neučil, jak se vyrovnat s tím úspěchem. Jaké nebezpečí nás čeká, když prožijeme něco úspěšného v našem životě. Nevím, jestli to tak máte, ale útoky nepřichází jenom tehdy, když jsme slabí, ale útoky přicházejí i tehdy, když něčeho dosáhneme. Přichází protiútok od nepřítele a my potřebujeme vědět, jakým způsobem se s tím vypořádat a jak s tím jednat. Myslím si, že v téhle situaci jsme jako církev. My rosteme nějakým způsobem neustále. Před 3 lety jsme začali internetové vysílání a takhle jsme narostli celkem dost ve vlivu a mnoho věcí, do kterých vstupujeme, jsou pro nás nové. Musíme se je učit, nikdy jsme v té situaci nebyli. A jsou to výzvy, před kterýma stojíme. A Eliáš a jeho služba byla skutečně efektivní. V čem byla ta efektivita? Ne v nějakém počtu, tady nemluvíme o počtech, protože kdyby efektivita rovnala se počet lidí, tak Ježíš by nikdy nebyl ve své službě efektivní,
ale o to vůbec nešlo. Ta efektivita byla v té moci a v tom vztahu, který měl. Většinou je to tak, že Duch Svatý pohne s náma, aby jsme udělali nějakou změnu v našem životě, aby jsme něco udělali pro Boha. Většinou je to takhle. Ale Eliáš měl natolik silný vztah s Bohem, že on dokázal pohnout Duchem Svatým. Že to bylo jakoby naopak. Jedna modlitba, kterou se modlil, pohla Bohem natolik, že přišel oheň z nebe. A teď potřebujeme, chci, abyste si to představili, když přišel ten oheň, tak většinou oheň spálil jenom tu oběť. Ale to, co se stalo tady, bylo něco nadpřirozeného, protože oheň přirozeně může spálit tu oběť a může spálit to dřevo, které tam je. Ale ten oheň spálil i to kamení, které tam bylo. Dokonce ten oheň vysál tu vodu, která byla v té strouze, která byla kolem toho místa, té oběti. Většinou voda uhasí oheň, ale tady se dělo něco nadpřirozeného. Eliáš vstoupil do nadpřirozené služby. Bylo to něco efektivního a bylo to něco nadpřirozeného. A když máme takovýhle úspěch, tak samozřejmě přichází pýcha a samozřejmě přichází odezva, ano. Možná tam byli lidé kolem, kteří si říkali, no, a když já se modlím, tak se nikdy tohle nestane. Když já prostě sloužím Bohu, tak nikdy není tohle. A samozřejmě povstávají nepřítel a přichází Jezábel, která mu říká, tak, a teď tě zabiju. Nebyla tam fyzicky ta ženská, ale najednou ten chlap, který pozabíjel 400 chlapů, utíká před hrozbou. Neutíká ani před tou ženou, ale utíká před tou hrozbou, před tím vzkazem, který mu byl poslán. Já si to s tebou vyřídím a já tě zabiju. On utíká před tou hrozbou. A takhle my se často můžeme dostat do problémů. To byla první věc. Říkáme si, proč ten chlap, který na hoře Karmel je obrovský duchovní hrdina, superhrdina, který se modlí jednu modlitbu a ta modlitba prostě způsobí to, že oheň přijde z nebe, jak to, že ten muž, který potom pobije 300 bálových proroků a kněží, jak to, že teď utíká před hrozbou. Tehdy, když vyhodnotíme situaci špatně, a tehdy, když reagujeme na hrozbu jako na něco, co je skutečného, tak se můžeme dostat do té situace. A to bylo, na co, jak jednal Eliáš. Co se mu stalo? Jak to, že jedná tímhle tím způsobem? Jak to, že ten velký superduchovní hrdina najednou utíká před hrozbou? Nebyla to ani skutečná hrozba, tam fyzicky nebyl nikdo, kdo by ho chtěl zabít, ale byl to jenom vzkaz, který on slyšel a který přijal a utíká před ním. Potřebujeme vidět, že Eliáš je unavený, Eliáš je v depresi, Eliáš se cítí osamělé, Eliáš je bez přátel a hlavně je vyčerpaný. Eliáš je jako ta fenka, která má 10 mladých, která je krmí. On sloužil, on dával, on dal všechno ze sebe. On pozbuzoval lidi. Neustále ta jeho služba byla o tomhle. Služba je o tom, že dáváte všechno ze sebe, co máte. Abyste povzbudili, abyste se modlili, abyste ukázali směr, abyste pomohli. Neustále dáváte, dáváte a dáváte. A to byl jeho stav. Jako ta fenka, viděli jste někdy ten obrázek, leží fenka a má těch 10 mladých, těch 10 struků a všichni dělají. Sajou z ní mlíko. A ta máma tam jenom leží a je úplně unavená. A to nemusí být fenka. Mnoho maminek ví, co to znamená. A takhle přesně vypadá naše služba. Lidi od nás přijímají a berou. A my dáváme, dáváme a dáváme. A tohle byl obraz Eliáše. Dával, bojoval, sloužil. A najednou ten superhrdina, který byl naposledy viděný na hoře Karmel, jak se modlí jednu modlitbu a přichází oheň z nebe, najednou je na místě, kde o něm nikdo neví. Je pod stromem a volá, Bože,
chci umřít. Najednou je na místě, kde je unavený, kde je vyčerpaný. A Bůh přichází nadpřirozeně a žehná mu. Dává mu najíst skrze anděla, dává mu napít. Eliáš potom usíná, což je pro služebníky jedna z nejduchovnějších věcí, co můžou dělat. Pořádně spát, pořádně jíst a pít, sportovat, aby byli silní ve svém těle. A tohle všechno Eliáš dělá. A pak je napsáno, že v síle toho pokrmu běžel 40 dní a 40 nocí. Bůh ho dostal z tohohle hroznýho stavu. Ale protože Eliáš nebyl proměněn a nebylo všechno tak, jak mělo být v jeho životě, znovu upadá do toho stejného, z čeho Bůh vysvobodil. A znovu ho vidíme v jeskyni, teď už není pod stromem, ale teď je v jeskyni a znovu se modlí tu stejnou modlitbu. Znovu volá k Bohu a na tu mu ještě říká něco, co je zajímavé. V 10. verši čteme. Říká Bohu, velmi jsem horlil pro Hospodina Boha zástupu, ale synové Izraele opustili tvoji smlouvu, zbořili tvé oltáře a tvé proroky popravili. A teď říká, zůstal jsem jenom já, ale i mě teď chtějí připravit o život. Eliáš se dostává do situace, do které se dostáváme, když jsme unavení a vyčerpaní. Tehdy nedokážeme vyhodnotit situaci správně. Předtím jsme četli o tom, že Bůh mu odpovídá, říká, mám ještě 7 000 věrných. Ale Eliáš celou situaci vidí jinak. Zůstal jsem jenom já sám, jenom já jsem ten skvělý a nejlepší služebník, nikdo jiný. Všechno to leží na mě, jenom já to musím udělat. Pokud jsme vyčerpaní, tak vyhodnocujeme situaci špatně. A vlastně to byla pýcha, s kterou Bůh musel jednat v jeho životě. Lidé skrze službu vysávají náš život a teď to nemyslím negativně, my vlastně taky dáváme a jak jsem řekl na začátku, musíme si dát pozor, aby když se připravujeme, když přijímáme, když čteme Boží slovo, aby to na prvním místě bylo pro nás osobně. Protože jestli připravuješ to jídlo jenom proto, aby si dával, tak nejíš, ale jenom vaříš. A z toho, že vaříš, se nikdy nenasytíš. Potřebuješ se nasytit. A Eliáš byl v téhle situaci, kdy jenom vařil pro druhé. Eliáš je znova v téhle situaci a znova upadá zpátky do té jeskyně. Je unavený, vyčerpaný, špatně vyhodnocuje tu situaci. Je vidět jeho pýcha, kdy říká, jsem sám, jsem jediný, jsem nejlepší. A pak přichází do místa, které potřebujeme asi všichni jako služebníci prožít. Místa, kde je úplně zoufalý. A v tomhle místě dělá správnou věc. Když jsme zoufalí, potřebujeme volat k Bohu. Někdy se stane, že když jsme zoufalí, tak máme tendenci všechno zabalit, naštvat se na Boha a tak dále. Ale Eliáš udělal dobrou věc a Eliáš volá k Bohu. A tam je ten nádherný známý příběh, nebo to místo v tom příběhu, kde víme, že slyšíme, že přichází bouřka, přichází hromobití, přichází velký hluk a Eliáš očekával, že Bůh tam bude. Ale Boží slovo vždycky říká, ale Bůh v tom nebyl. Ale Bůh v tom nebyl. Eliáš očekával něco velkého, něco spektakulárního, možná očekával, že se mu zjeví nějaký anděl, nebo že uvidí nějakou prostě vizi, nebo že Bůh pro něho udělá něco nadpřirozeného, něco fyzického, ale pokaždé čteme o tom, ale Bůh tam nebyl. A pak to Eliáš úplně vzdal, ne s Bohem, ale úplně vzdal to usilování o to, aby se něco stalo a pak je napsáno. A tehdy Bůh přišel. Tichý, jemný hlas Ducha Svatého. A Eliáš slyší Boha, jak mluví do jeho života. A přichází záchrana. Lidi, tohle je ten nejdůležitější moment pro náš život. Klíč k našemu úspěchu v životě věřícího je slyšet Boží hlas.
tichý, jemný hlas Ducha Svatého. A musíme vytvořit proto prostředí, musíme vědět, jakým způsobem naslouchat Bohu, musíme mu dát čas, aby jsme mu naslouchali. A nesmíme dovolit, aby cokoliv, aby jakýkoliv hluk tohohle světa, dneska jsme tak zatížení tolika informacema a hlukem kolem nás, je tady jeden celý nový fenomén, který před 10 lety vůbec nebyl, a to je, že většina z nás jsme dosažitelní pro kohokoliv, odkudkoliv. To znamená, že každý nás může hned vyrušit s čímkoliv, Facebook, Twitter, internet, prostě maily, cokoliv to je, telefon, pořád jsme dosažitelní. Tohle dříve nebylo. Dříve si musel jít domů a zavolat někomu, kdo bydlel prostě, já nevím, 50-60 kilometrů vzdáleně. A nebylo tak jednoduché se dostat k lidem. Na jednu stranu to pomáhá, ale na druhou stranu my se musíme naučit s tím žít, aby nás to nepřeválcovalo. A pak je tady všechny ty věci kolem nás, to jsou ty zvuky, ty hlasy prostě úspěchů, požadavků, různých potřeb a všech těchto věcí, které zahlušují nebo udusávají ten hlas, nejdůležitější hlas. A Boží slovo říká, že to je tichý hlas Ducha Svatého. Proto my se musíme umět zastavit v tomhle světě, to musíme umět víc než kdykoliv předtím. Zastavit se a naslouchat tichému jemnému hlasu Ducha Svatého. A Bůh mluví k Eliášovi a říká mu, běž a povolej Elíšu. Pomaž ho za služebníka, aby ti pomáhal. Jinými slovy, požádej o pomoc. Ten jemný tichý hlas Ducha Svatého je záchrana pro nás. Je to něco jako navigace, je to něco, co nás vede z jeskyně, co nás vyvádí z jeskyně vyčerpanosti, depresí, možná toho, že vyhodnocujeme situaci špatně. A to je něco, co nás vede a co každý z nás potřebujeme. A důležité je rozumět tomu, že tohle nikdo a nic pro tebe nenahradí. Tohle nenahradí obecenství s věřícími ve tvém životě, a nikdo ani nemůže přesně, úplně přesně rozumět, jak se cítíš a co prožíváš, když jsi v jeskyni. Tomuhle rozumí jenom Bůh. Proto jenom Bůh může mluvit tichým jemným hlasem do tvýho života. Je to stejný jako Ježíš, je v situaci a vidí tu situaci a říká, probuzení je tady. Probuzení je tady, ale problém je, že dělníků je málo. Proto se modlete, aby Duch Svatý vypudil dělníky na žeň. A co pak dělá? Pak vysílá ty učedníky. A učedníci se vracejí a říkají, pane, i démoni se nám podávají. Prostě je to úžasný. Ale co Ježíš říká? Chlapi, sloužit Bohu je super, ale to, co je nejdůležitější, je přijímat. Nezapomeňte, že vaše jména jsou zapsaná v knize života. Tohle je základ pro váš život. Můžeš být nadšený ze služby, může ta služba fungovat, můžeš dávat ze svých darů, ale ten základ, a to, na co nikdy nesmíš zapomenout, je tvůj vztah s nebeským Otcem. Radost z toho, že jsi s ním. Tohle je něco, co se nikdy nesmí vytratit z vašich životů, jako by tohle říkal Ježíš učedníkům. To, co nás ale vede pod strom, nebo to, co nás vede do té jeskyně, je mnohem hlubší problém. A to byl problém, který měl Eliáš. Bůh mu říká, potřebuješ pomocníka. Potřebuješ někoho, kdo možná nebude vidět, ale kdo bude sloužit tobě. Potřebuješ někoho, kdo bude krmit tebe. Kdo bude žehnat tobě. Kdo bude dávat tobě. Takže první výzva, které Eliáš čelil, bylo, že musel zlomit tu pýchu ve svém životě. A ta měla dvě roviny. První rovina byla to, že musel uznat, že on není ten jediný sám nejlepší. Že Bůh mu to říká, mám dalších 7 000, ale Eliáš měl ve své hlavě, pane, jsem tady jenom já sám a nemůžu to zvládnout. Chci umřít. To byl postoj, který měl Eliáš.
A Bůh mu říká, není to tak. Takže první věc, kterou on musel poznat, a to může změnit v našem životě, můžete to člověku říkat a ukazovat mu to, ale tohle může změnit jenom ten tichý, jemný hlas Ducha Svatého, který Eliášovi ukázal jiný obraz o jeho samotném. A on uznal, že není jediný, sám nejlepší, superduchovní Superman. A druhá věc, kterou potřeboval, a co byla výzva pro něj a co je výzva pro každého z nás, je, že když vidíme nějakou slabost v našem životě, potřebujeme ukázat, že tu slabost máme a požádat někoho, aby nám pomohl s tou slabou stránkou v našem životě. A tohle je ta nejkritičtější věc pro každého, kdo slouží Bohu. Protože většinou my chceme vždycky vypadat lépe před ostatníma, než jak ve skutečnosti vypadáme. A ve skutečnosti, když to řeknu takhle, vy všichni mě znáte, jak vypadám veřejně. Vidíte, jak dávám, jak pozbuzuju, jak sloužím, ale nikdy jste nebyli se mnou v jeskyni ani pod stromem. Ale já mám svoje jeskyně a mám svůj strom. A každý služebník to má. A jestli, teď jsem malem spadl, jestli někdo si pěstuje jenom tu veřejnou stránku a ukazuje, že nemá žádný problém, tak to je jeho největší problém. Protože každý má svoje stromy a každý má svoje jeskyně. A klíč v tom, aby nám bylo pomoženo je, že prostě musíš ukázat někomu slabé stránky a musíš ho požádat, aby ti v nich pomohl. Jestli ale jsi pyšný natolik, že nikomu neukážeš svoje slabé stránky, tak ti s nima nikdo ani nemůže pomoct. Dokonce ani Bůh, protože někdy nám nepřítel dá takovou myšlenku, že Bůh to pro nás udělá nadpřirozeně. Ale Eliáš volal, křičel, hledal, ale Bůh tam nebyl. Byl v tom tichém, jemném hlase, který ho vedl k čemu? Požádej o pomoc. Musíš ukázat a odhalit ty svoje slabosti. Jinak ti nemůžu pomoct, říká Bůh. Takže tohle byla obrovská výzva pro Eliáše, je to obrovská výzva pro nás. Největší pýcha v životě člověka je neumět si říct o pomoc. Bůh mi ukázal takový obraz o církvi. A teď mluvím, protože mluvím ke služebníkům a mluvím o službě, tak Bůh mi ukázal, že církev je jako restaurace. A teď chci, abyste si představili, že přicházíte do nějaký krásný restaurace. Nevím, jestli jste byli, pokud jste nebyli, doporučuji, jednou za čas je dobrý si udělat takhle radost. Jirka Němec mě teď nedávno pozval, myslím, že po angličtině jsme šli společně, říká, zavedu tě někam na oběd, pozval mě na oběd, krásná restaurace, úžasný. A to je něco nádherného, je to podobné jako v církvi. Přicházíte a teď je tam dobrá atmosféra, chvály, dobře se o vás postarají, výborné jídlo, teď vám to přinesou, naservírujou na krásném talíři, teď to tak voní, jo, a teď prostě úplně užíváte si to, teď je tam ještě ta dobrá obsluha, tak se vás ptají, nepotřebujete něco, všechno je v pořádku, můžeme ještě něco přinést. Od začátku do konce prostě úplně úžasný zážitek. A někdy máme pocit, že církev, že tohle je církev. Ale restaurace neexistuje a nemůže fungovat bez kuchyně. A v kuchyni to vypadá úplně jinak. V kuchyni je úplně jiná atmosféra. V kuchyni nejsou dokonce žádný židle, v kuchyni vám nikdo neslouží, v kuchyni je rachot, křik, a tam se pozná, jaký je tvůj charakter, v kuchyni to musí ocípat, jestli někdo neudělá zodpovědně svůj díl práce, ovlivní to celý tým a všechny ostatní, ovlivní to ty hosty, kteří jsou tam na place. V kuchyni to vypadá úplně jinak. Kde je ta polívka? Už to mělo být. Hej, pojďte, pojďme do toho. A tam je úplně jiná situace. Problém.
já to řeknu, jako přemýšlel jsem si to říct, ale když jsme s Jirkou byli právě v té restauraci a odcházeli jsme, tak já jsem si vzpomněl na to, co mi Bůh ukázal, na tenhle obrázek, protože když jsme odcházeli z té restaurace, tak ten číšník vcházel do té kuchyně a my jsme s Jirkou měli nádherný zážitek. A když jsme odcházeli, tak už jsme se loučili naschledanou, jo, těšíme se na vás příště, prostě nádherná služba. Ale když jsme odcházeli, tak jsme míjeli ty dveře do té kuchyně a to jsou lítačky. Víte, že to mají lítačky, prostě tam to lítá a prostě aby ta služba mohla být. A já vůbec neznám kontext, vůbec nevím, o co šlo, vůbec neznám tu situaci, ale jenom když jsme takhle odcházeli a míjeli jsme ty lítačky, tak do těch lítaček vletěl ten číšník a třikrát zakřičel hovno, hovno, hovno. Prostě hovno. Pak to řekl po čtvrtý. Já vůbec jsem nevěděl, o co jde, vůbec jsme neznali kontext. Jirka to ani neslyšel, takže jeho zážitek byl úplně jiný než můj. Ale mě to jenom připomnělo tenhle ten obrázek. A to je stejný s tebou, když přijdeš do církve, říkáš si, to je nádherný, já bych chtěl být součástí tohle, já bych jim chtěl pomoct. A pak tě vezmu a strčí tě do té kuchyně. A ti lidi, kteří dělají v té kuchyni, kteří jsou za scénou, které si neviděl, kteří jsou tady od rána, vstávají dřív a všechno to připravují a prostě jsou naštvaní na ty, kteří nepřišli nebo přišli pozdě a každý ovlivňuje každýho a ty pak přijdeš a vypadá to jako wow, to je úžasný. Ale pak tě strčí do té kuchyně a najednou já jsem myslel, že mi budou podávat to dobré jídlo. A proto je strašně důležité, aby jsme kolem sebe měli lidi, kteří rozumí tomu, že restaurace je součástí restaurace i kuchyně. A my v církvi tomu potřebujeme rozumět, že ta služba není jenom o těch krásných věcech. A potom pro nás, kteří jsme v té kuchyni, tak největší odměna je to, že vidíme, že ti lidi odcházejí spokojení, že jsou naplnění duchem, že něco získali, ale jenom my z té kuchyně víme, kolik nás to stálo a co to všechno stojí úsilí, aby ti lidi mohli přijít a být požehnaní. A když jsi v té kuchyni, tak poznáš, že jsou tři různé typy lidí. Jeden typ lidí, a teď to myslím úplně bez emocí, a potřebujeme rozumět tomu, proč se k nám lidé přidávají. Protože jinak budeme zklamaní a jinak budeme rozčarovaní. První skupina lidí, to jsou, jak jsem je nazval, já jsem si to tady napsal, to jsou vydaní, můžeme nazvat jako vydaní. Těchhle je nejmín, to jsou lidé, kteří jsou vždycky s tebou. To jsou lidé, kteří znají tvoje špatné stránky a přestože je znají, tak zůstávají s tebou. Chtějí ti prostě pomoct. Nejsou to ti, kteří, když uvidí, že máš nějakou slabost, tak tě prostě opustí, ale těchhle z těch je nejmíň. Pak jsou druhý druh lidí a to jsou, já neříkám, že nikdo z nich je špatný, prostě to je život, takhle to je. A druhý typ lidí jsem nazval voliči. Proč voliči? Protože oni tě zvolí. Oni nejsou pro tebe, ale oni jsou pro to, pro co jsi ty. Oni koupí tvoji vizi. Oni koupí to, pro co žiješ, co následuješ, čeho chceš dosáhnout. Oni to prostě koupí a jdou s tebou. Ale jestli najdou někoho lepšího než jsi ty, tak tě opustí a jdou za ním. Oni tady jsou jenom proto, pro co jsi tady ty. A poslední skupina lidí, to jsou, jak jsem je nazval, spoluodpůrci. To jsou ti, kteří nejsou ani pro tebe, ti, kteří nejsou ani proto, pro co jsi ty, ale ti jsou tady proto, protože bojují proti tomu, proti čemu boješ ty. Mají prostě společného nepřítele. A dokud máte společného nepřítele, všechno je v pořádku, ale jakmile porazíte nepřítele, opustí tě, anebo ti dokážou vrazit kudlu do zad. Proč? Protože nejsou pro tebe. Jsou tady, připojili se proto, protože mají jenom společného nepřítele.
A proč to říkám? Neříkám to, abych někoho kritizoval, ale aby my jako služebníci jsme tomu rozuměli. Protože každý máme v týmu různé lidi. A potřebujeme tomu rozumět a to je jejich svobodná volba, my to nemůžeme změnit, my na to nemůžeme nadávat, akorát po tom, co se něco stane, tak si řekneme, to jsem byl ale hloupý. Protože potřebujeme rozumět tomu, proč se k nám lidé přidávají. A to nás ochrání od mnoho bolestí. A proč o tom mluvím? Protože mluvím o té kuchyni, mluvím o tom, že služba Bohu je vždycky týmová práce. A ta týmová práce je to nejmocnější, co může být. Ale prožíváš v ní ty největší zranění. Jinak to prostě nejde, protože jde o lidi. Dneska ráno jsme se tady modlili a připravovali jsme se před shromážděním a říkali jsme takovou tu hlášku, která se někdy říká, když se mluví o lidech a mluví se o církvi. Církev je nádherný místo, až na ty lidi. Ale církev je prostě o lidech, takže to je samozřejmě nonsens a je to prostě jenom legrace. Ale když se stanou vážné věci ve vztazích, když prožíváme bolest, když nás někdo opustí, nebo když nás všichni opustí, nebo je tam prostě nedůvěra, nebo cokoliv se stane, tak je to největší paradox, ale tehdy můžeme získat nejvíce. Protože tehdy se učíme být skutečně závislí jenom na Bohu. Že v téhle situaci zůstáváš jenom ty a Bůh, zůstáváš prostě sám. Tam se učíš mít ten hluboký vztah s Bohem. Tehdy, když přicházejí tyhle ty bolestivé věci. A tohle je věc, který potřebujeme rozumět, že žádný vztah na téhle zemi není dokonalý. Ani nikdy nebude. Proto konflikty jsou prostě úplně normální věc, s kterou potřebujeme počítat. Povzbuzení je, a tím chci zakončit, že nehledě na to, co prožíváš, tak Bůh pro tebe má pomoc. Nehledě na to, co prožíváš, Bůh pro tebe má pomoc. Bůh měl připraveného pro Eliáše Elišu. A dostáváme se k tomu, co jsme četli na začátku. Je tady Eliša, který má pole, je asi ze zámožné rodiny, má 12 spřežení volů, to znamená, tenkrát to bylo asi po dvou, má ty pluhy a najednou Bůh ho povolává. Najednou Bůh k němu mluví a on opouští rodinný biznis, o který se měl starat, přichází k rodičům, určitě to nebylo jednoduché pro něj, dělá věc, která je z přirozeného hlediska absolutní pitomost. On zrujnuje celý ten biznis. On vezme ty pluhy, udělá z toho ohniště, zapálí to, zabije ty zvířata, který měli vlastně dělat ten biznis a jídlo rozdá prostě kolem všem. A pak přichází domů, aby to vysvětlil doma. Rodiče museli vstávat vlasy hrůzou na hlavě, říkají, ty jsi úplně zrujnoval máš rodinný biznis. Ty jsi byl povolaný k tomu, ty jsi vystudoval vysokou školu, ty jsi byl povolaný, aby si vydělával miliony, aby jsi dělal velký biznis, aby si měl vliv ve společnosti, aby naše rodina znamenala něco a ty jdeš do nějaký blbý církve. A on jim říká, ale vy nerozumíte tomu, co já prožívám. Možná vy jste chtěli, abych naplnil váš sen, ale Bůh mi povolává a ukazuje mi něco jiného. Já potřebuju následovat jej. Když jsem já odcházel z práce, tak moje mamka se o mě bála. Všichni rodiče to tak mají. A ty jdeš do církve a první otázka, jak se o tebe finančně postarají. A to je poslední otázka pro vás, když vás Bůh povolává. Prostě, jestli Bůh mi říká, jdi, já prostě jdu. A on se o mě postará. Jo, Bůh se o tebe postará. A samozřejmě lidi, kteří žijou normálně a pracují, tak to nevysvětlíte, ani to vysvětlit nejde. Ale Eliša odchází, loučí se a všechno, všechny zdroje a všechno, co umí, všechno, co má, všechno to bohatství té rodiny a ten vliv přináší do církve.
A přichází ne, aby kázal, aby dělal zázraky, aby měl službu, která je viditelná, ale přichází, aby sloužil Božímu muži, aby mu lil vodu na ruce. Pro tohleto opouští všechno to, co ve světě znamená něco. Aby dělal službu, která je skrytá. Ale víte, co vám řeknu? On nevěděl jednu důležitou věc. On nevěděl, že tahle malá praktická služba má obrovský význam pro Božího muže. Že tahle malá praktická služba vysvobodila Eliáše z deprese. Vytáhla ho z jeskyně, aby mohl naplnit to povolání, které Bůh měl pro něj. Tohle on neviděl na prvním místě, ale to je, čemu potřebujeme my rozumět. Kdyby Eliáš neposlechl, a nepovolal by Elišu. A kdyby Eliša neposlechl Boží povolání. Věřím, že Eliáš by zemřel v té jeskyni. A pak by se všichni ptali, jak je to možné, že ten velký Boží muž, kterého jsme naposledy viděli na hoře Karmel, který se modlí jednu modlitbu a sesílá oheň z nebe, jak je možný, že už tady není? Jak je možný, že tenhle velký Boží muž se najednou takhle vytratí? A možná se to můžeme ptát, když vidíme velké Boží služebníky dnes. Jediná odpověď je, že všichni je znají ve veřejné službě, ale nikdo je nezná v jejich jeskyni. A možná jejich pýcha jim nedovolí, aby požádali o pomoc. Aby ukázali, že mají taky slabé místo ve svém životě, aby požádali někoho, aby jim s tím pomohl. A možná jsou tady lidé, kteří jsou povoláni, aby lili vodu na jejich ruce, ale oni dělají biznis v tomhle světě. Já vám řeknu jenom, já jsem četl, mnoho služebníků se takhle vytratí. A jeden den jsou na pódiu a druhý den už je tam nevidíme. A často se ptáme, proč. A jedna z odpovědí může být, že se nevypořádali se svojí pýchou a jedna může být, že neměli službu pomoci. V Americe, jedna statistika říká, že v Americe dnešních dnů každý měsíc odchází ze služby 1500 pastorů. Měsíčně. A 50% z nich se rozvádí. Tohle jsou hrozný statistiky, hrozný čísla. Samozřejmě je, že přicházejí noví lidi do služby, vznikají nové církve, ale většina lidí se ptá, jak je to možný, že jeden den ho vidíme kázat a druhý den ho nevidíme. Druhý den odchází ze služby. Odpověď už jsme řekli. Jediná cesta k růstu ve službě kohokoliv z nás je najít někoho, kdo je zodpovědný, požádat ho o pomoc a dát mu důvěru. Ne vždycky to vyjde, někdy zklamou vaši důvěru, někdy, když jim otevřete svoje srdce a ukážete svoje slabosti, tak to použijou proti vám, ale není jiná cesta. Není jiná cesta, než najít někoho zodpovědného, požádat ho o pomoc a dát mu důvěru. Pokud nebudeme lít vodu na ruce těch, kteří stojí v popředí, možná se jednou otočíme, a už tam nebudou. A to neříkám pro nějaké odsouzení někoho, protože tahle církev je úžasná. Když jsme zjistili, že skoro všichni z vás nějakým způsobem jste zapojeni do služby, prostě my jsme za to hrdí a neskutečně jsme za to rádi. Takže to není tak, že jeden člověk by tady tvořil tuhle církev, ale tahle služba je o nás, o všech. A jsme na vás na všechny hrdí, takže to není něco pro odsouzení, ale říkám to jenom proto, že potřebujeme tomu rozumět. Že tohle je velice silný duchovní princip, kterému potřebujeme rozumět. Nedávno Bůh ke mně mluvil v téhle té oblasti a byli jsme zrovna v Blansku na vyučování a Duch Svatý ke mně mluvil silně, jednal s pýchou v mém životě v téhle oblasti
a řekl mi, že mám předstoupit před celou církev a že mám požádat o pomoc. Protože jsme skutečně pomoc potřebovali, ale já jsem chtěl, abych vypadal líp, než jak to bylo. Takže Bůh to musel udělat v mém životě. A když jsem pak poslechl a v neděli ráno jsem se připravoval a měl už jsem to připravený, co řeknu, jak to řeknu, a bál jsem se, že u toho budu brečet, protože to jsou emotivní věci, tak Bůh mě zastavil a řekl mi, chtěl jsem vidět tvoje srdce a já pomoc pošlu, nežádej o ní. A potom několik lidí za náma přišlo a začali nám pomáhat hlídat Kristiánka a dělat tyhle ty věci. A když jsme pak mluvili s těmahle lidma, tak jsme, pro mě to bylo obrovské překvapení, ale bylo to úžasné to vidět. A obě dvě strany jsme plakali, protože my jsme žádali o Boží pomoc a oni volali k Bohu a najednou viděli to prázdné místo, najednou viděli to místo, kde můžou pomoct a vnímali, že Bůh je povolává. Říkali, my jsme se za vás modlili a už jsme se nechtěli jenom modlit, my jsme chtěli udělat něco konkrétního, něco praktického a jsme tak rádi, že můžeme pomoct. A obě strany jsme jenom plakali. To je, když se spojí to, co Bůh má připravený pro obě strany. A tohle chci říct pro každého z nás jako povzbuzení. Eliša našel smysl života v tom, že viděl nějaké prázdné místo a rozhodl se ho zaplnit. Rozhodl se sloužit Božímu muži, lít vodu na jeho ruce. A tohle je povzbuzení pro každého z nás. Jestli sloužíš Bohu, ať už je to jakákoliv maličkost, jestli sloužíš Bohu, Bůh má pro tebe připravenou pomoc. Bůh má pro tebe pomocníka. A takhle začíná každá služba, už jenom zkráceně, když se podíváme na život Eliši, tak vidíme, jak prochází tou službou. Na konci víme, že Eliša přijal dvojitou míru pomazání Eliáše. V Bibli to můžete studovat, udělal dvakrát víc nadpřirozených zázraků než Eliáš. Ale jeho služba začala malou praktickou věcí, že lil vodu na ruce Eliši. A takhle to začíná. První musíme vstoupit do služby pomoci. Druhá věc, kterou Eliša prožíval, bylo, že viděl na Božím muži tu moc, viděl to pomazání, viděl tu zkušenost, kterou měl ve službě lidem. A najednou začal potom toužit. To nebyla první věc, ale to přišlo až potom později. A zůstával věrný. Víme, jak v tom příběhu to bylo. Eliáš už mu říká, jdi ode mě, já už chci být sám, dej mi pokoj. Sám ho odháněl a on říká, ne, zůstanu s tebou. Byl prostě věrný až dotěrný. Ale ta nejdůležitější zkouška, kterou prošel, nebylo to, že se zaměřil na tu moc samotnou, ale ta nejdůležitější zkouška bylo to, že prošel všechny ty těžké chvíle v té kuchyni. Prokázal svoji věrnost, prokázal svůj charakter, prokázal všechny ty věci, prošel všechnu tu kritiku, všechny ty těžké časy. Všechny ty střety s těma ostatníma lidma, které nejsou příjemný. Všechny ty konfrontace, které tam byly. On to všechno prošel kvůli tomu, že se držel jedné osoby. A to byl Hospodin. Držel se Boha samotného. A když Eliáš odchází v tom ohnivém voze, tak slyší Elišu, jak se modlí. Hospodine! Otče Izraele! Vozataj Izraele, volá k Bohu, nevolá k Eliáši, hej, ty jsi na mě zapomněl, dej mi ten plášť, nebo rozumíte, jo? On nebyl zaměřený na tu moc, nebyl zaměřený na tu službu, nebyl zaměřený na vizi, nebyl zaměřený na nic jiného, to hlavní zaměření měl na Boha Otce. A tohle byla poslední zkouška, kterou musel projít. A tehdy, když slyší Eliáš, že Eliša se takhle modlí, tak hází svůj plášť na něj. A dvojitá míra pomazání přichází na tohohle člověka, který možná na začátku vůbec neočekával, že bude mít takovou službu. Ale protože zůstal věrný a držel se toho nejdůležitějšího, prošel všechny ty věci
a nakonec Bůh mu dává dvojitou míru pomazání. Já bych poprosil chválu, aby přišla. A vrátím se na začátek. Říkal jsem, že většinou přemýšlíme o tom, co dělat, když padáme, jak máme být experti v tom, že dáváme, ale potřebujeme být experti v tom, jak přijímat na prvním místě. Potřebujeme být nejlepší v tom, ne jak dávat, ale jak přijímat. Potřebujeme rozumět tomu, že musíme dávat jenom z toho, co máme. A dneska jsem protáhl tohle kázání, ale věřím, že to bylo hodně důležitý a že i ta výzva, kterou chci dát teď, je důležitá pro každého z nás, protože většina z nás sloužíme a dáváme druhým lidem. Možná tě lidi znají veřejně podle nějakého úspěchu a něčeho si dosáhl. A to je správný, to je úžasný, ale možná tě nikdo nezná v soukromí. Možná tě nikdo nezná pod stromem, ve tvojí jeskyni. A každý máme svůj strom a každý máme svůj jeskyni. A když jsme pod stromem nebo jsme v jeskyni, tak tam jsme unavení, tam jsme vyčerpaní, tam často tu situaci vyhodnocujeme špatně, ale tam s námi Bůh chce jednat. Tam jsme často osamocení a nikdo nám nerozumí. Ale chci tě povzbudit. Bůh má pro tebe pomoc. Na prvním místě on chce k tobě mluvit svým tichým, jemným hlasem Ducha Svatého. A proto je nutná jedna jediná věc. A to je, že se musíme umět zastavit v tomhle světě a najít ticho. Najít ticho, aby jsme slyšeli Boha, jak nám mluví. To je jediná věc, která tě vyvede z jeskyně. Tichý, jemný hlas Ducha Svatého, který ti dá instrukce, co máš dělat a jak to máš dělat. Bůh ti chce poslat někoho, kdo tě bude krmit, kdo bude vkládat do tebe. Protože ty sloužíš druhým a dáváš druhým. On chce poslat někoho, kdo bude krmit tebe a vkládat do tebe. Moje výzva není dnes, aby jsme šli tady dopředu a modlili se, protože to je věc, kterou nemůžu do tebe dát vkládáním rukou. Ale moje výzva je jednoduchá, ale je tak důležitá. A chci tě požádat, abys nejenom přemýšlel nad tím, ale abys to zkusil udělat ve svém životě. Aby si našel každý den alespoň 5 minut. Když si sedneš, zastavíš se, najdeš skutečně tiché místo, kde nebude rádio, kde nebude nic, kde nebudeš mít zapnutý internet a budeš jenom ty sám s Bohem. Najdi tiché místo a prosím, nemodli se, nežádej ho, neuctívej ho, neprodukuj žádnou, jak to mám říct, žádnou duchovní prostě činnost, jenom tam seď a buď s ním. Buď ticho. Poprvé, když Bůh ke mně mluvil, tak to bylo na velkém shromáždění mezi mnoha lidma. Já jsem si myslel, že takhle to přijde a byl jsem jak Eliáš. Pak jsem volal k Bohu. Prostě Bože, já chci slyšet tvůj hlas. Bože, mluv ke mně. Potřebuju tě. Byl jsem úplně zoufalý. Ale Bůh ke mně nemohl mluvit, protože já jsem furt řval na něj. Takže pak jsem slyšel silný hlas. A první slovo, které mi Bůh řekl, mlč. A to bylo skoro jak slyšitelný hlas, já jsem se úplně polekal, bylo to tak silný. A pak jsem teda stichnul a Duch Svatý ke mně začal mluvit. A já jsem si, ono je to tak jednoduché a triviální, ale lidi, skutečně je to tak. Dokud nezavřeme tu naši pusu a nesklidníme naši mysl, dokud nebudeme mlčet, Bůh nám nemůže mluvit. A já vás chci povzbudit k téhle věci, která možná vypadá jednoduše, ale jestli ji začneme dělat, každý z nás, jestli každý den dáš jenom 5 minut, že se stišíš, budeš mlčet a budeš sedět před Bohem. Tvůj život bude úplně jiný.
tahle církev bude úplně jiná. Duch svatý bude k tobě mluvit. Vytáhne tě z tvojí jeskyně a pošle ti tvoji pomoc. To je něco, co nikdo nemůže udělat za tebe. Je to jednoduchý, ale je to mocný. A chci tě varovat, pokud na to nejsi zvyklý, bude to utrpení. Když to uděláš první den, možná dneska večer, když se rozhodneš a nemusíš to stopovat 5 minut, ale 3 minuty ti budou připadat jako věčnost, pokud nejsi zvyklý tohle dělat. Budeš nervózní, protože nebudeš vědět vlastně co, jako budeš si připadat jako obviněný, jakože protože nic neděláš, tak prostě je to špatně, budeš si říkat, no ale Bůh ke mně nemluvil, bude ti to připadat jako zbytečný čas. Ale to je jenom nepřítel, který se snaží namluvit, že sedět v Boží přítomnosti je zbytečný čas. Ve skutečnosti to je ten nejdražší čas, který můžeš mít ve svém životě. Začni s 5 minutama a pak si to začneš užívat. Pak, když Bůh tobě bude mluvit, tak budeš chtít víc a víc a víc. A už nikdy nebudeš osamocený, už nikdy nebudeš vyčerpaný a v depresi, když budeš následovat jeho hlas. Když budeš mít tyhle chvíle ve svém životě. Nebeský Otče, my ti děkujeme za to, že nás miluje, že se o nás staráš. Že jsi nás povolal sloužit, že jsi nás obdaroval, aby jsme mohli být požehnáním pro ostatní lidi. Ale ty nechceš, aby jsme byli na prvním místě experti v dávání, aby jsme se vyčerpali, aby i naše úspěšná služba přerostla, zahltila nás, ale ty chceš, aby jsme na prvním místě uměli přijímat, trávit čas s tebou, slyšet tvůj tichý, jemný hlas tvého ducha. A já se modlím, Pane, za každého, kdo je dnes v téhle situaci, anebo kdo upadá do téhle situace a je často pod stromem nebo v jeskyni a má ve svém srdci to, že se chce vzdát, že chce skončit, že chce možná zemřít, možná nevidí východisko, co se týká jeho osobního života, možná služby. Je vyčerpaný, protože neustále dává. Pane, já tě prosím, aby si poslal svoji pomoc. Prosím tě za ten čas, kdy on bude v tichosti sedět s tebou, aby si k němu mluvil tím tichým, jemným hlasem svého ducha. A já ti děkuju, že ty pro každého z nás máš pomocníka. Člověka, který bude krmit nás. Ti děkujeme, že ta každá služba začíná v tomhle bodě, kdy najdeme to prázdné místo a naplníme ho. Díky tobě, Pane. Já ti děkuju za všechny, kteří jsou ve službě v téhle církvi, za každého, kdo pomáhá. Ať je to duchovní nebo praktická služba. Děkuji ti, že společně můžeme dělat tak nádherné věci. A modlím se za každého z nás, aby to nejdůležitější byl vztah s tebou. Aby jsme přijímali a byli silní v tobě. Ne, aby jsme byli jenom ti, kteří dávají a jsou přepracovaní a vyhořeli. Chválím tě, Pane, za pomoc, kterou máš pro každého z nás. Chválím tě za ten čas, když můžeme být ve tvoji přítomnosti. Naslouchat tvému hlasu. Díky tobě, Ježíši. Amen. Amen. Omlouvám se, dneska jsem to trochu protáhnul, ale vnímal jsem, že to je důležitá věc, kterou jsem chtěl sdílet ze svého srdce s vámi. A pokud jste tady někdo možná nový, tak až skončíme shromáždění po poslední chvále, tak budu tam u východu a moc rád se s váma
Moc rád se s váma přivítám, teď už předávám slovo Milošovi, aby řekl ještě nějaký důležitý.